Takže dobré ráno, já vás tady vítám všechny na největším festivalu eventové produkce v České republice. Je skvělé, že hala je tady plná a je plná nejenom vystavovatelů, ale je plná i lidí. Moje jméno je Honza Kubinec a moje zodpovědnost je za firmu AV Media Events a pak dalších pár eventů. Tím, čím se já profesně živím, je kultivace českého eventového trhu. Mám za sebou aktuálně projekt mapování eventového průmyslu s Ministerstvem kultury, mám za sebou celou řadu dalších projektů a jsem mimo jiné zakladatelem České eventové asociace, která tento panel hostí, a jsem zároveň předsedou představenstva Prague Convention Bureau, což je destinační agentura pro biznisové eventy v Čechách. A tento panel na téma technologické novinky, stage design a simulace od návrhu po realizaci, na který jste přišli, tak mě v něm doprovodí a na naše otázky společné odpoví dva profesionálové na tomto trhu. První bych chtěl přivítat na pódium Pepu Ženíška, profesionála, který má za sebou produkce například v mistrovství světa v krasobruslení, dlouhodobě ho známe z Colors of Ostrava a z dalších projektů. Pepa mimo jiné se živí i produkcí nebo designem eventů pro korporátní klientelu nebo pro agentury. Kdybych něco řekl špatně, tak Pepa mě může doplnit. Ahoj a dobrý den. Tak a druhého panelistu, kterého tady vítám, tak je Martin Kolda z Art for People. A Martin a jeho agentura, ahoj Martine, má za sebou Stardance a Stardance Tour, Mezinárodní den tance a spoustu dalších akcí. Víc než na tu technickou specializaci, nebo mimo jiné se také věnuje i programu a obsahu. Kdybych to řekl špatně, zase poprosím Martine, aby si mě doplnil. Tak. Díky a dobrý den. A pojďme do toho. Já si taky sednu s dovolením. A otázka na rozjezd, pánové. Když se řekne stage, co vás jako první napadne? Tak, Pepo, začni možná. Tak tím, že vlastně to je asi to gro té naší práce, nebo té mojí práce, tak vždycky to je nějaká práce s tím spojená. Proces, který začne prvním kontaktem s klientem nebo s tím zadavatelem, až po vlastně finálně ten event a ten zážitek, který tím končí, což ta stage vždycky evokuje pro mě jako ten živý zážitek, ne jako za covidu, když to byla vlastně jenom přenášená věc. Já to mám rád jako právě v té živý fázi, ale teď jako čím dál tím víc to pro mě evokuje a to mám z toho radost, že ten panel se tomu asi bude trošku věnovat, že ta stage začíná být trošku větším součástí toho eventu, jako už i nějaký sdělení, že to není jenom pozadí pro moderátora nebo pro kapelu, nebo prostě to aby to vypadalo hezky, ale už do těch stagí promlouvá další jako rozměr, přesně jako koresponduje to s tím eventem, s tím sdělením toho eventu a prostě už tam začíná se promítat to téma, který člověk chce sdělit tou vlastní akcí. Děkuju, tak řekl jsi toho trošku víc, než jsem chtěl. Chtěl jsem jako, co tě napadne, když se řekne stage. Jo. A protože většinou jsme tady, takže Pepa je zadavatel a já jsem vlastně ten dodavatel, tak teď mám šanci trošku povodit. Jo? Tak jenom, kdo znáte tyto vztahy v eventovém průmyslu, tak tady se to teďka otočí. Tak, Martine, co tebe napadne, když se řekne stage? Já vlastně, jak jsi říkal, tak já funguji na pomezí dramaturgie, kreativy, produkce a režie, takže já se na to podívám z jiného úhlu pohledu a řeknu si stage vlastně, jaký má účel v rámci toho eventu. A nejlepší je, a myslím si, že to se shodneme tady na tom, když ta stage jako samotná už vůbec nepůsobí jako stage, máme to prostě nějakým způsobem implementovaný do té samotné realizace a divák může být třeba i součástí, řekněme, té stage nebo toho samotného eventu. Což mě přivádí k otázce, vlastně, kdy je stage nutná, jakou tam vlastně plní funkci. Pojďme úplně od začátku a zkusme to krátce jenom, kdy stage potřebujeme. K čemu to je?
Tak je otázka, co je ta stage, že jo? Tak jakoby my, když jsme teďka dělali krasobruslení, tak pro nás ta stage byla celá ta hala vlastně, jako když se bavíme o tom spodním rinku, kde se bruslilo, tak vlastně nad tím byl grid a ten stage design, když se tomu budeme říkat stage design, tak se jmenoval vlastně celý té hale, jo? Řekněme do prvního patra. Protože ten event takhle o tom byl. Jo? Dělo se to všecko na té hlavní ploše. Takže vždycky je to otázka účelu, vždycky je to místo, odkud jako sdělují tu informaci těm lidem, který si tam pro ní přišli nebo si koupili vstupenku a chtějí to vidět. Že jo? To je to místo, podle mě, zásadní. Martine? Vlastně tady musím souhlasit, protože máme několik těch typů stagí, že je to ta divadelní, prostě koukátková, která je utopená, pak může být takováhle otevřená, jako máme my, nebo přesně v případě tady mistrovství v krasobruslení, nebo jak my jsme přenášeli vlastně Stardance Stool do těch hokejových hal, tak máme tu amfiteátrovou, někdy dokonce 360kovou, což je vlastně extra komplikovaný, zejména třeba v momentě, kdy potřebujeme mít nějaký prezentace, něco snímat, nedej bože streamovat potom a dělat z toho třeba záznam do televize. Fajn, takže když se nad tím zamyslím, když klient přemýšlí o zadání, jakémkoliv zadání akce, zadává stage? Jako měl by napsat do zadání, má tam být stage? Takhle, jestli můžu tady na to odpovědět, někdy se stává, že klient prostě řekne stage, my se třeba klienta snažíme, jak jsi říkal, že i vy se snažíte v rámci eventové agentury jakoby edukovat, tak i edukovat tím, že je mnohdy mnohem lepší, ať nedává konkrétní zadání toho, co přesně chce, ale jaký by měl být požadovaný výsledek. A měl by to v ideálním případě nechat na nějakém jako doporučení těch profesionálů, které nás vlastně osloví, aby jsme mu mohli říct, hele, pro ten typ eventu a ten výsledek a ten dojem, co chceš vlastně přinést, bychom navrhli třeba tohle řešení A nebo B a pak si jakoby vyber. No, já myslím, že to je podobný třeba, jako když si představíte v architektuře, jo? Když vám přijde klient a řekne, ten dům se mi líbí, takový bych chtěl, tak ten architekt řekne jako, jasně, ale jako čemu má sloužit, jo? Jestli je to prostě víkendový dům, nebo jako rodinný dům, nebo to je obchod prostě. Jo? Takže vlastně jako vždycky je tam ta debata otevřená, je dobrý mít inspiraci, jo, jako líbí se mi třeba tohle, čistý designy, nebo naopak jako mám rád, když to fakt jako hodně svítí, ale zároveň je hrozně důležitý ten účel a jak jsem říkal vlastně na začátku, to, co vlastně jako chci tím eventem jako sdělit, nebo co je to hlavní téma toho eventu, protože a to je teďka právě super, že se to přenáší vlastně do těch eventů a do koncertů, vlastně všude to můžete vidět, že to pódium nebo ta stage, jak o ní mluvíme, tak koresponduje už často prostě jak s tématem, s typem hudby, že jo, prostě, nebo právě na eventu s tím sdělením, co chceme jako říct, nebo proč ten event vlastně se děje. A kde dneska jsou klienti? Jsou v té fázi, že říkají, kde jako stage má být a jak to má vypadat, nebo jsou spíš tam, jako že neví a definují, tak jak Martin říkal, ten záměr, ten výsledek a nechají vás profíky? Hele, to je strašně těžká odpověď. To je od Vlacha po Bacha, jo, jak se tak říká. Nejste pro jednoduchý odpovědi, jo? Ale moje zkušenost je taková, že vlastně třeba prvoklient mnohdy má jasnou představu, jak by to chtěl, a v lepším případě se nechá přesvědčit, že uděláme nějaké úpravy, v horším případě to třeba ne vždycky ideálně vyjde, ale setkávám se s tím, že vlastně když je to klient opakovaný, u kterého získáme důvěru, tak pak nám třeba dá naprosto volnou ruku, kde přijdeme s nějakou úplnou šíleností, jako jsme třeba řekli, hele, tady budeme mít to byla komikonová nějaká party a udělali jsme prostě hvězdnou bránu na stage a tou projela kapela a vlastně to jako funguje. A samozřejmě pak druhá věc jsou nějaké jakoby budgetové omezení, protože všichni to známe, je nějaká představa, která potom se neskloubí s realitou toho, kolik klient má peněz. Děkuju. Já bych tady měl teďka otázku do publika, jenom prosím, kolik z vás tady je z agentur, zvedněte ruku. Super. A kolik z vás od zadavatelů, zvedněte ruku. Výborně, máme tady, není to úplně půl na půl, ale máme tady obě dvě skupiny, takže se budeme zabývat oběma dvěma skupinama. Já ještě možná jenom k té předchozí otázce. To zadání, přesně jak jako říkal Martin, je jakoby, může být různý, je to opravdu jako odsaď pocať, ale mně se třeba, nebo nám se dost často stává to, že ten klient jako nějakou představu vlastně má, ale moc neví, jak ji říct. Jo? A co je vlastně taková jako dost vlastně složitá situace, kdy jedete takovým tím jako procesem takhle, jo, nebo ne, tak trošku ještě, jakoby, je to daleko delší proces, jo, když to řeknu, jako takový ty,
vlastně to, že je tam nějaká reference třeba, jo, nebo prostě dá se to k něčemu přirovnat, pomáhá, jo. Ale třeba, když se vrátím k tomu krasobruslení, my jsme byli vlastně přesně v této pozici, kdy to krasobruslení se teďka prochází to mistrovství světa poměrně jako dramatickým vývojem od čistě sportovního eventu pro vlastně daleko víc korporátní. A Praha byla vlastně jako pilotní projekt jejich, jo. Vlastně teprve Praha vypadala tak, jak oni by chtěli, aby vypadalo mistrovství světa v krasobruslení do budoucnosti. Ale takže oni jako věděli, že chtějí to hrozně změnit a chtějí z toho udělat jako něco, co bude prostě fakt jako pěkný a bude to fungovat spíš jako show a prostě všecko. Ale nevěděli, jak to jako vlastně zadat. Takže my jsme vlastně, to byla práce, já jsem vlastně poprvé jsem o tomhletom jako se dozvěděl v Montrealu před 2 lety. A tam jako vznikla tenhle ten požadavek a od té doby jsme hledali, co je teda to, co jako vlastně si fakt představujou. Jo. A vlastně to jako byl trošku komplikovaný proces, ale dopadlo to jako vlastně jako skvěle. Takže... Když vezmu tuhletu zkušenost jenom, tak přemýšlím o tom, jak se to dá přenést na české klienty, na české zadavatele a na české agentury. Je ta agentura brzda nebo pomocník? Já si myslím, že vždycky by měla být pomocníkem a asi to nejzákladnější je, aby vzniklo vlastně to první pojítko mezi klientem a agenturou stran toho navnímání toho eventu a hlavně toho výsledku, jo? Protože tady se jakoby shodnu s tím, že klient mnohdy třeba má představu toho, co by chtěl, ale neúplně ideálně to definuje, jo? No já jenom jako doplním jako určitě pomocníky, jo, protože vlastně ta agentura už vstupuje do toho eventu jako ten první profesionální jako prvek, jo? Že vlastně ten klient může s tím mít zkušenosti, nemusí s tím eventem, jako je to fakt jako různý podle toho, kdo to zrovna je. A ta agentura už je ten první kontakt jako s tím profesionálním biznesem a ty už je začnou jako přesně jako výst tím správným směrem z mého pohledu, jako, nebo aspoň tu zkušenosti máme takovou, že vlastně vždycky z toho jako dobrýho pohledu. Zároveň jako už mají daleko lepší vhled do té ekonomické stránky té věci. Jo, že prostě jako můžu chtít stage, jako je na koašele, ale prostě jako není to reálný, že jo? Jako, takže prostě už jako je tam první kontakt s tím to zreálnit a prostě a dostat se na to gro, to, co z toho chceme jako je finále mít. Já ještě vlastně jako doplním, co je strašně důležitá věc, je uvědomit si, že vlastně ta stage, přesto, že se snažíme, aby byla jakoby funkční součástí toho eventu, tak to jako není ten hlavní program, ale většinou, nebo 99%, ten hlavní program je to, co se děje na té stage. A mnohdy se stává, že je nějaký návrh realizace stage a pak jde separátně k tomu programu, kde třeba klient přijde s nějakým jako skvělým nápadem, ale už ho dále jako nekonzultuje s možnou realizací. Jo. A tady se pak dostáváme do problému typu, jestli jde někde prostě něco zavěsit, urigovat, kde nám visejí ledky, jaký jsou závisný body, kam až nám dosvítějí světla třeba. Jo, takže tohle musí jít vždycky jako v ruku v ruce a v momentě, kdy ten event je jenom trošinku větší, že se tam střídají několik, já nevím, různých vystoupení, speakerů a tak dále, vždycky to musí mít jasnou režii, která koordinuje tu dramaturgii dohromady. Oba dva jste načali zajímavé téma. Jeden je rozpočet a druhý je vlastně účel té stage, protože i my vnímáme, že ne vždycky to, co se děje na tom pódiu, nebo ne vždycky ty diváci, kteří jsou v sále, jsou ten důvod, proč se ten event koná. Jo? Dost často taky diváci tvoří kulisu a natáčí se něco jiného. Na mistrovství světa v hokeji nebo krasobruslení prim hraje televize, která odbavuje vlastně ten program do celého světa, tomu se upravuje i nasvětlení a ostatní. To většina z nás v sále tady takovéto starosti nemá. Tak si pojďme říct, když klient přemýšlí o rozpočtu, vracíme se k té otázce, o rozpočtu, kde má začít vlastně? Říká, vím, že chci udělat akci, chci udělat klientskou akci pro 200 lidí, nechám si poradit profíkama, kde má začít s tím rozpočtem? Jak o tom přemýšlíte vy? Já na to jenom navážu, ale ty jsi řekl hrozně důležitou věc ohledně toho streamu, nebo toho záznamu. Protože já mám pocit, že jakoby, ty eventy už teďka jako jsou vlastně primárně, jakoby se dělají pro, řekněme, 3 různý účely. Jo? Jeden je sál, prostě tam to jako furt musí fungovat. Že jo? To je jako, když to nebude fungovat v tom sále, tak ten event jako takový nebude fungovat. Ale ten druhý je stream, jo? Jakože jedu to prostě online, to se stává fakt jako hrozně často už i u těch kulturních akcí.
a ten třetí je nějaký záznam. Jo? A zase stream a záznam je rozdíl, jakoby, dělá se to trošku jinak, ale tohle jako přesně, jak jako ty jsi to postihnul dobře, že nejenom v tom krasobruslení zase, jako i v těch sportovních eventech, tam je to jako evidentní, ale děje se to jako u všech. My jsme i v rámci krasobruslení dělali vlastně vyhlášení, jsou jako Oscaři pro krasobruslaře, prostě, já jsem zapomněl, jak se jmenuje, ale jako ISI Awards prostě se tam oceňujou jako klasická oceňovačka. A to je zase přesně, je to důležitý pro ty krasobruslaře, kteří jsou v tom sále, kteří to dostávají ty ceny, ale kouká na to celý svět, protože prostě to je jako věc, která je zajímá i ty lidi, kteří tam nejeli nebo se nepřihlásili na ten event, a pak je z toho záznam, že jo, který prostě jako zase se několikrát sdílí. A pro všechny tyhle ty sekce jako už se teďka vlastně snažíme v těch eventech to dělat nějakým způsobem zajímavý. A to je třeba další téma, možná tam máš, jako kdy toho vstupuje ta jako XR nějaká realita jako navíc, jo. Ale u toho rozpočtu, když se teda vrátím k té otázce, tak jako alfa omega, počet lidí, kde to je, prostě místo, kdy to je, jestli to je venku, jestli to je vevnitř, prostě jako to jsou všechno věci, které to hrozně ovlivňují. A v momentě, kdy za váma přijde klient a řekne, že nevím, chceme dělat prostě venkovní festival dvoudenní prostě pro 5000 lidí a máme na to jako 2 miliony, tak to je jasný, že to neklapne, že jo? Takže tam jako jde o ta představa... No to je možná jasné tobě, ale nevím, jestli je to jasné všem v sále. Jasně. Jo, ale jako mně se to třeba stalo... Čeho se chytit? No, jako nám se to třeba stalo jako poměrně v nedávné době, a zase je to o tom kontaktu s tou a to je stejný, jako to je v každém oboru. Když prostě, já taky nemám představu, kolik může stát třeba, nevím, výroba jako auta, jo, řekněme, nebo prostě stavění, prostě přesně něčeho, ale když se začnete bavit a říkat ty jednotlivé vlastně položky, který jako k něčemu tomu klientu jako se snažíme vždycky přirovnat, jo, nebo prostě ho dát do té reality v tomhletom směru, tak on k tomu dospěje sám, jo, že vlastně jako aha, tak to je jasně, to už je prostě moc velký riziko, už nechceme jít takhle hluboko. Druhá věc je ta kreativní část, kdy s tím jako často bojujeme u nás, jako ve firmě, kdy máme kreativní sekci, která dělá reálně opravdu ty stage designy na základě toho zadání, a ty zase my musíme interně jako držet na tom řetězu zpátky, aby vlastně ten návrh, který jako z nich vypadne, byl pak vlastně vůbec za to realizovatelný, jo? Že prostě ho to je vždycky... Oni se to snaží taky udělat co nejhezčí a nejlepší samozřejmě, ale jako vždycky ten budget je ten limit pro některý, který pro toho kreativce vlastně je už jako nepříjemný trošku model. A čím líp s tím ten kreativec umí pracovat, tím jako líp to dopadá, jo? To je jako o zkušenosti, ale... Já vlastně ještě navázal bych na ten budget, protože, jak jsem říkal, my většinou třeba ty eventy děláme hodně komplexně, to znamená od A do Z zajištění, včetně cateringu, programu a tak dál. A poměrně často narážíme na to, že klient přijde s nějakým rozpočtem a má ho rozdělený do těch kategorií, což je jasný, ale třeba když už prostě spolupracuje s tou agenturou, a myslím si, že by to v dnešní době už asi měl být nějaký standard při těch větších eventech, ať si to nedělají prostě in-house, protože ty in-houseoví zaměstnanci mnohdy nemají tolik těch zkušeností, aby takovouhle velkou akci realizovali. Tak ze zkušenosti prostě můžu říct, že je dobrý, když se dá třeba té agentuře nějaká volnost v rámci třeba těch budgetů, nějakou procentuální částku přelít z jedné stránky do druhé, jo? A teď to může být někdy na úkor cateringu, ten mnohdy bývá prostě často přestřelený a tam můžeme prostě o 10% brát, nalejt to trošku do stage, trošku do programu a celý ten dojem z té akce může být jako úplně odlišný. Nebo někdy máme namyšlený skvělý program, klient přijde s něčím skvělým a neuvědomí si, že ta jedna konkrétní drobnost, co tam chce, může prostě vyhypovat rozpočet té techniky a té stage na nesmysl. Jo, takže vždycky je jako důležitý prostě přistupovat k tomu komplexně a zase, no, jestli agentura má být ten profesionální partner, tak nějaká ta důvěra, ale to přelívání rozpočtů třeba 20-25%, aby tam bylo dovoleno, pomůže celé akci. Děkuji. Tady jako moje zkušenost je, aby klient byl co nejvíc konkrétní, jo? Protože takové, hodně se bavíme, když se bavíme v komunitě, my děláme velké akce. Fajn, jo, pro Pepu to bude možná nějaká jiná akce, než to bude pro mě nebo pro někoho z vás. Je to 20 000 lidí, je to 80 000 lidí, je to 200 lidí, jo, co je velká akce. Přesně jako ty pojmy, které jsou, chceme velkou stage, jo, no co to je, na co chcete velkou stage, jo, kolikrát se stalo, že klient zadal stage, protože byly tam prostorová omezení a pak zjistil, že si vzal kapelu, která se tam nevešla.
Jo? Čili to jsou všechno věci, které vám může ta produkce ohlídat, měla by vám je ohlídat, jestli souhlasíte, ale k tomu taky musí existovat ta debata. Jo, ale přesně jak říkáš, jo, tam, a říkal to vlastně Martin, ten návrh jako nemůže jít bez ruku v ruce jako s programem, jo? To prostě, jakoby, to je prostě alfa omega, jako my třeba děláme taky mainstage na Letitrolu, což je vlastně úplně jako jiný druh eventu asi, než co třeba jako tady spousta lidí jako zvyklí teďka vídat tady, ale je to jako dekorativní stage a hrozně záleží na tom, co tam zrovna je zabukováno. Jo? A vlastně my to, ten booking společně s festivalem vlastně, my tam děláme jako produkci té stage, tak se řeší třeba fakt rok dopředu, jo? Protože nám to ovlivní vlastně úplně všechno. Jestli tam mají zrovna i live act, což zrovna teďka reálně ten rok jako mají, tak nám to ovlivňuje celý ten střed té stage a vlastně my musíme ten design přizpůsobit kompletně tomu. Jo? A když to víme dopředu, samozřejmě, tak to jde dobře. Jako na místě už by to bylo jako samozřejmě úplně nereál, ale i třeba řekněme 3 měsíce před tím festivalem bychom s tím neuměli pracovat už. Nebo jako bylo by to komplikovaný, bylo by to vidět. Jo, my se za chviličku dostaneme k těm technologiím, tak jenom bych chtěl, ten procesně, teda klient by měl mít jasné z toho, co říkáte, než začneme mluvit o stage, tak klient by měl mít jasné místo, protože to definuje ta omezení, a program, co se na něm bude dít. A teprve potom je ten čas bavit se o tom, jak bude vypadat stage. Je to tak? Jo, určitě. A hlavně jako tak jako by mělo by být jasný, co za akci pořádá prostě. Jo, si myslím, jako, že to je ještě další věc. To s tím programem jako. většinou souvisí, no. No, jasně. Jo, jako, ale jako co je to jako sdělení, proč to děláme, jako teď se bavíme třeba o nějakých těch eventech, jako aby to téma bylo jasný, a že tím se pak daleko líp pracuje i třeba i v tom stage designu, nebo s celou tou akcí. Jo, dá se to přenést, i v těch eventech to tam je, jako poznáte dobrý event v tom, že, nebo jako já to tak hodnotím, že to na mě jako mluví i z detailů prostě, jako i prostě ze vchodu už prostě jako začnu o tom přemýšlet, jako když to vidím z dálky, pak tam jako vstupuju, mám z toho nějaký pocity, prostě vejdu do té zóny, třeba řekněme, když se bavíme o nějaký festivalové zóně, a vlastně ta message tam je jako tak nějak všude prostě, což je jako hrozně fajn, když se podaří jako promítnout. Ale to se podaří ale promítnout jenom v momentě, kdy tam vlastně kdy to má jako dobrý vedení a je tam ten kreativní aspekt, jako není řezaný nesmyslema, řekněme, ale prostě jako je tam ta spolupráce. Jo? Jako bereme všechny ty aspekty a všechny ty jako departmenty, které se do toho vstupují, jako relevantní a důležitý, a vlastně se to tomu jako se to vaří dohromady prostě. Děkuju. Pojďme na technologie. Jenom z vašeho pohledu za 5 let od před covidem a dneska, kde se to nejvíc posunulo? V čem se? No, tak jako hodně zapracovávání prostě VR, že jo, kvalita ledek, velikosti, objemy těch ledek, že jo, vlastně to, jako co svítí, co se tam na to projektuje, jak to funguje. Někdy mi dokonce přijde, že zejména když jako je budget na tu akci, tak se tam jako klient prostě snaží ukázat, hele, pojďme tam nacpat všechno, co jde, a někdy to ztrácí jakoby význam a že se to hodně schová. Já pocházím původně, řekněme, z divadelního prostředí a já třeba mám hodně rád, když ten light design funguje, říkám si, méně někdy více, ale když je to dobře udělaný. Jo? A pak jsou samozřejmě momenty, kdy to pojďme celý nasvítit a udělat to okázalý. Ale měly by tam být ty kontrasty. A když to prostě třeba opravdu shiny celou dobu a není tam to sklidnění, tak pak nemůže dojít k nějaký té katarzy. No, určitě. Jakoby, myslím si, že ale to mám pocit, že jako vývojem toho trhu jako obecně, že vlastně jako ledek je furt spousta, je jich tam jako plno, čím víc ledek, tím líp, jakoby z těch designů to vypadá, ale já mám radost z toho, že se začínají používat právě přesně jako víc divadelně, že prostě už je spoustu designérů, kteří využívají ledku jako světlo a umějí se s tím hrát a prostě jakoby není problém prostě na ní pustit jenom jako kouř, prostě jako natočený, jako a dělá to tu scénu. Ta ledka na tohleto jako se dá hrozně moc použít, ale když je to takový ten jako dobrý sluha a zlý pán, jo? Když to jako přepálíte s těma ledkama, tak to prostě zničí všecko, jako atmosféru kompletně, ale když s tím umíte pracovat a jako je ten člověk šikovný hlavně, že jo, jak contentově, tak nějaký design toho, tak to umí strašně zlepšit.
Ale to si myslím, že je posun jako v tom stage designu obecně jako vlastně světově. Líbí se mi, že se vracejí fyzické prvky jako dekorační a to nejenom jako ve stylu nějakých stavebních věcí po pódiu, ale přesně jako klasický prostě divadelní věci typu poloprůhledný plátno prostě na projekci a tak dále. Jako to je super. To jako člověk neudělá fyzicky jinak než opravdu takhle. A hrozně hezky to funguje a ty lidi oceňují to, že je to vlastně něco jako fyzického, jo, na té stage, co jako existuje, protože už se hodně zvykli na dokonalý kontenty. A co ještě další, ještě mám dvě věci. Jedna je, kde mám pocit, že po covidu se hodně začíná rozjíždět to využívání jako dynamických elementů v rámci stage designu a pódií, a to i na korporátních eventech, kdy prostě jsme najednou schopní rozpohybovat prostě několika tunový věci jako nad lidma a oni to jako hezky reflektují, nebo se hýbají prostě světelné prvky, to bylo vidět na tom krasobruslení taky, to hrozně dobře fungovalo. No ale co mi přijde jako toho covidu, že se nejvíc do toho implementuje, tak jsou právě ty XR-ka, jakože augmented reality a prostě tyhle ty VR-ka, kdy vlastně to posunutí toho myšlení v tom, že nejsou toto lidi v tom sále, jenom prostě, vždycky tam je někdo online, jako, že v tomhletom směru. Jo, to si pojďme popsat trošku, jak to funguje za vás. Protože to může tady mít každý úplně jinou představu, co to je VR na stage. Jo? Každý známe brýle, VR brýle, ale co to je VR na stage, co to je XR na stage? Jo, vlastně jako v rámci toho, já jsem chtěl tady ještě navázat drobnost na tady na Pepu vlastně k tomu celku, ale rovnou skočím tady na to VR-ko. My jsme třeba tohle realizovali, to bylo myslím zahájení strojírenského veletrhu na brněnském výstavišti, kde měli jsme nějaký performery, který vlastně rovnou jsme snímali přes nějakou jakoby konverzi se to automaticky i hned prostě promítalo na ty ledky za nima. Jo. Tam je třeba problém, že klient si mnohdy neuvědomí, že přestože ty technologie se zlepšujou, tak vždycky je tam nějaký drobný zpoždění, že jo. Jo, než to prostě proteče, překonvertuje to a jde to zpět, jsou to třeba setiny vteřin. To samý se zvukem, kde vlastně jsou ty jako dopady a ty lidi si říkají, hele, ono třeba všechno jim jako nejde úplně přesně hned správně, jak má být, mají tam někde nějaký problém. Jo, takže se to musí nějakým způsobem odladit, ale ty VRka jsou krásný, fungujou. Problém je, že zase je to věc, která třeba za mě mnohem líp funguje, když není 100% specificky konkrétně popisná, ale je tam nějaká jakoby volnější možnost a dává se tomu trošku ten dramaturgický artový nádech v rámci třeba těch realizací těch eventů. No jenom rychle k tomuhle tam jedna věc je vlastně ta deformace toho obrazu, tak říká Martin, to je jasný. To jakoby je super, používá se to, je to fajn. Teď jako do toho nastupuje to AI jako nějakou jako vlastně jako real-time generací, nebo real-time vytvářením toho kontentu, jo, který se dá navázovat na všechno možný, na zvuk, na světla, na pohyb, jako to je jako zajímavá věc určitě, používá se to často. Co je docela teďka taky, bych řekl, jako trošku tak je tam modifikovaná realita, jakože vlastně je to doplnění, že jo, něčeho jako do té reality. A je to třeba, je to dost u těch sportovních věcí, je to vidět, že máte tu animaci třeba na hokeji, že tam najednou vyskočí rolba prostě v televizi, že jo, z ledu. Nebo teďka na Coachelle zrovna Anima udělala vlastně v rámci svého setu takovýhle jako hologram umístěný vlastně před tu stage, takovýho jako anděla. A bylo zajímavý, že tam bylo jako evidentní to, že to nebylo pro ty lidi na tom festivalu, prostě těch 70 000 lidí to nemohlo vidět, ale vlastně jako vzbudilo to takovej dopad jako pro ně marketingový, že to byl ten důvod, jo, že to nebylo pro ty lidi tam, to bylo jenom pro ty lidi, co tam nebyli vlastně naopak, jo. A to je si myslím, že to je to, jako s čím se začíná pracovat, že přesně jako nemám jenom to jedno publikum, těch publikum je víc a vlastně, když budu schopnej každému z nich něco nabídnout, jako, co je speciální, tak kromě toho, že jako to je potěším, tak vlastně donutím ještě ty lidi, kteří byli tam, tak si to stejně znova pustí, jako, protože oni něco neviděli, oni jako mají jiný zážitek, než ty, co byli online, jo, nebo ty, co to viděli tam. A vlastně se mi násobí ten dosah, jo, když to pak jako vezmu. Takže ta práce s tímhletím, jako to si myslím, že od toho covidu asi největší změna, že vlastně jako
začíná se pracovat s tím publikem jakoby v několika fázích prostě a vlastně dá se říct, jako monetizuju ty lidi víckrát. Jako. Vlastně s tímhle musím jako souhlasit. My jsme třeba tohle zažili v rámci té Stardance Tour, že jo, kde to bylo asi v 6 hokejových halách, ale až de facto O2 Arena byla setupovaná tak, že z toho měli ten hlavní záznam, vlastně, který se pak stříhal jako na Silvestra. To znamená, i trošinku se muselo přizpůsobit, jak ta dramaturgie toho večera tomu, aby to bylo dobře sesnímatelný. Ale potom, když jsme to vlastně ve výsledku stříhali, tak jsme zjistili, že spousta těch momentů, který jsme měli mimo, ale naštěstí jsme to taky nabírali, byla natolik zajímavá, že jsme to prostě do toho výsledného pořadu dali. A byli třeba diváci, kteří jeli na 2, na 3 ty představení, přestože byli totožní, chtěli si to jako zažít. Říkali, pokaždý je to jinak. A pak, když to viděli v té televizi, na tom záznamu, tak úplně jako říkali, hele, my jsme si vůbec neuvědomili, že tam prostě lítal dron nad náma a že jako ten věm třeba té masy těch lidí na ně působil úplně jinak. To znamená, jim to dá znovu emoci, kterou už jednou zažili a z nějakých jiného úhlu. Takže tohle je skvělá věc, která v rámci těch nových technologií nám umožňuje takhle pracovat. Kdybych to shrnul, jenom, a jestli to chápu dobře, jako je tak, jak to vysvětlujete vy. Když se bavíme o VR, tak se bavíme buď to o datové vrstvě do zobrazovačů, které jsou kolem nás, to znamená na pódiu, nebo před diváky v sále. To je jedna možnost a do té už vstupují potom další technologie, jako je AI, které generují content v reálném čase, obsah v reálném čase. A nebo druhé je přidávání vrstev do obsahu pro jiné obecenstvo, než je v sále, na to, abychom dokázali pobavit, oslovit a, jak říká Pepa, monetizovat i jinou audienci. Což u korporátních akcí většinou ne vždycky chcete monetizovat, ale chcete tam nějaké zapojení, chcete tam nějaký jiný typ odezvy. Je to tak? No, ještě k tomu AI-ku, jo, ono jako vstupuje daleko jako víc a asi bude vstupovat daleko víc, jo. Vidíme to, že na eventech ty určitě taky prostě, že už jako najednou se dá překládat prostě ten event jako pomocí AI jako vlastně real time a tak dále, jo. Takže prostě tam je toho těch vstupů evidentně jako ještě se jich dočkáme daleko víc, se obávám. No. Tam zase narážíme jenom na tu spolehlivost, do jaké míry je to spolehlivé, do jaké míry máme pod kontrolou to, co to AI vytvoří a už jenom když si vezmu hloupé slajdo, které je výborné samozřejmě jako nástroj, ale musíte ho moderovat, protože nevíte nikdy, kdy od koho vám přijde jaká otázka, takže si tam musíte nasadit někoho, do budoucna možná AI, kdo vám moderuje tuhle diskuzi. A to stejný problém můžete mít v AI. No je tomu tak, jako já mám podobnou zkušenost, třeba jsme dělali konferenci pro Světovou zdravotnickou organizaci, hybridní, že jo, odborná, to znamená ta terminologie v rámci těch překladů strašně náročná a v rámci AI se z toho měl udělat zápis, jo, ale ta AI jako velice špatně vlastně byla schopná zapracovat některou tu odbornou a slangovou terminologii, kterou jako používali. A tady prostě zatím v tomto ohledu je člověk nenahraditelný, respektive ta lidská pojistka, bych chtěl říct, jo, ale jako AI je budoucnost. Ještě něco dalšího, co je budoucnost? Co ještě vidíte jako budoucí technologie, které se teďka objevují? No já jenom doufám, že budoucnost bude furt jako o tom, a to mi přijde, že ještě jako není překonatelný a myslím si, že to tak vždycky bude a to je o tom jako sdíleným zážitku prostě dohromady, jako že ta stage, nebo jako že ten event a jakýkoliv vlastně, tak bude vždycky o tom, že jako že sdílíme někde pohromadě nějakou emoci a že vlastně jako jak bylo, že to byla ta obava během toho covidu, kde vlastně jako už lidi nebudou chodit na akce, už budou prostě jenom koukat na tu televizi, protože to všichni jako dostanou. Já jsem byl vždycky proti tomu, jo, protože já jsem jako každý rok vlastně zažívám jako na těch velkých eventech vždycky jako na Colors prostě obrovskou emoci při tom jako začátku toho, kdy se nám to konečně zase jako povede a prostě začne vystupovat a tak, to je jako strašně silná věc. A není silnějšího, než jako, když tuhletu věc zažíváte s 50 000 lidma najednou. Jako, a prostě to je jako to zásadní a to si myslím, že se bude držet, ale že ten stage design, jak teďka začal jako daleko víc proplouvat víc jako do těch lidí, jo, ať už jako, že jsou i účastníci, jo, že vlastně to publikum už není jenom publikum, už dávno ne, vlastně jako vždycky to tak bylo, ale jako vlastně vždycky se do něj nějak vstupovalo, ať už nástupem a přesně jako vystupujících,
tak teď už jako interagujou, teď už mají světla, prostě dá se jako, jo, mají náramky, nebo jako přesně AI generovaný vlastně jako vizuály, který dělají ty lidi, kteří jsou v tom sále, to je jako taky zajímavá věc, různým pohybem nebo čímkoliv, jo, tak prostě myslím si, že bude ta snaha víc to ještě propojovat. Ty lidi to víc baví, vlastně ten event nemá jako danou, nebo jako finální obrázek, ten obrázek jako je spolu utvářený i těma lidma, co přijdou, což mi přijde hrozně zajímavý. Teda. Já bych vlastně ještě navázal trošinku tam na tu předchozí myšlenku a vrátil se k tomu, jaká je ta ideální stage, jo, jak by to vypadalo. Protože za mě by to mělo být takový, že divák vlastně ani jako netuší, že tam stage byla, že tam byly tisíce prostě světel a jak to tam bylo velký. On by to měl navnímat jako celek, jako jeden jednotný organismus. A vlastně v ideálním případě třeba i klient jako řekne, boha, proč to tolik stálo, teď jako to ani nebylo vidět, že jo? Jo, on to pak dostane na tom rozpisu těch světel a všeho, co tam bylo. Ale důležitý je ten výsledek a to, jak to vnímá, ta emoce, která prostě je nenahraditelná a přestože děláme ty akce i pro ty přenosy, tak ten fyzický dotek na té akci prostě je nepřenositelný na tu obrazovku, ať se budeme snažit jakkoliv. Vrátíme se ještě k základům, protože já mám někdy pocit, že se utápíme v těch hypech, v tom jako, že klienti chtějí stále něco nového, ale potom jako já, aspoň tak, jak to vnímám já z pohledu technologické společnosti, tak vlastně se dost často zapomíná na ty základy, na to, že zvuk nesmí být jenom slyšet, ale musí být i srozumitelný, protože jinak, a vidíte to na plesech nejčastěji, jako vykřičené hlasivky, i když se tam má tančit, jako proč, lidi si chtějí povídat, ale hudba, čím víc si povídají, zvukař táhne za šajtli nahoru, zvuk jde nahoru. To stejné se světlama, chcete mít řečníka na záznamu, ale z řečníkově je nepříjemné, že mu svítí světlo do očí, tak ho potlačíte, pak zjistíte, že máte tmavší pleť, než byste chtěli a dáváte spoustu peněz do postprodukce. Jaký jsou vaše zkušenosti s těma základama a s tím, jak jsou dneska klienti edukovaní a vzdělaní, nechají si poradit? No tak když pak vstoupíme už do toho jako technologického opravdu konkrétná, tak už vlastně ta zkušenost naše, nebo moje, jenom jako pozitivní, jo, že tam už vlastně se většina těch lidí, už jsme tak jako odborní, že už se jako v tom trošku ztrácejí, tak se nechají jako poradit, což je dobře. Ale ty jsi mě navedl na zajímavou věc, která se stala ve zvuku, vlastně, to je taková technologická novinka, kdy dlouhou dobu platilo to, že jako pokud jako nepřemýšlím o tom, jaký je tam zvuk, tak je ten zvuk dobrý. Jo? Je prostě taková ta jako poučka, že když to nikdo neřeší, tak je to jako v pořádku. Hygienický faktor. Tak, přesně, ale to se změnilo, že nástupem toho imerzivního zvuku, kdy vlastně na tom eventu nebo na koncertu, když ten imerzivní zvuk se zapojí, nebo když je dobře udělaný a dobře nazvučený, tak je to věc, kterou jako zavnímáte jako přidanou hodnotu. Jo? Je prostě najednou ten z vás obklopuje, vy slyšíte konkrétně, kdo kde prostě promluvil, nebo kdo kde na co zahrál. A je to složitý procesing, který k tomu vede, je to složitý míchání, ale jako je to zase posun toho zvuku trošku někam, jako kde jsme si nepředstavovali, že by tam byl, tak to je asi další věc, která si myslím, že se bude využívat další jako víc a víc a víc. Já jenom k tomu jako doplním, to je naprostá pravda, ty technologie a ty možnosti jsou jako letí raketově nahoru, ale zase důležitá věc třeba i ve vztahu k tomu budgetu, jak jsme se bavili, jak to berou jakoby klienti, tak tohle to furt musí ovládat prostě lidský faktor. Člověk, zvukař, případně více zvukařů v kombinaci s režisérem, osvětlovačem a tak dále. A my se třeba občas jakoby setkáváme nad tím, že proč tam je třeba tolik lidí, jakože by stačil jeden člověk na techniku, který to odbaví, dá mikrofony, nazvučí, nasvítí, pustí projekce a říkáme, jako jestli chcete, aby to profesionálně vypadalo, zaplatíte si tady, řekněme, techniku nadstandardního charakteru, tak na co je vám prostě Ferrari nebo Lamborghini, když s ním pojedete po nezrekonstruovaný D1, že jo? Protože nám běží čas, teď jsem se polekal trošičku, tak jenom se chci zeptat. Bezpečnost. Bezpečnost stage. Jak to vidíte vy? Co byste doporučili klientům, na co si mají dávat pozor, nebo co si mají pohlídat, ať už v rozpočtech, nebo v zadáních? Jestli můžu, je to jednoduchý, ať to nechá na té agentuře a na tom technickém dodavateli. Protože jako myslím si, že všichni, co to takhle děláme, tak víceméně víme,
95% případů toho, co může nastat. A ty novinky, co nás prostě překvapí, nějaká věc, tak jsme už natolik, myslím, zkušený, že jsme schopní jakoby poradit. No, bezpečnost řešíme samozřejmě jako poměrně dost. U mě a jako v naší firmě taky jsme ještě tím trošku zasažený, že vlastně děláme od začátku s hodně zahraničníma produkcema, ať už jako koncerty nebo tyhle ty věci. Plus děláme jako akce třeba i v Německu, kde ta bezpečnost je, nebo to hlídání té bezpečnosti je na jako jiný úrovni, než je u nás a dbá se tam na spoustu jiných věcí. Takže my jako se snažíme jít vlastně jako trošku napřed, že nekopírujeme to, co jakoby, řekněme, v nějakým daným tady rámci, jako zákonným nebo vyhláškovým, ale prostě snažíme se jít ještě trošku jako napřed, protože většinou ty věci, které řešíme právě v tom zahraničí nebo i s tou zahraniční kapelou, tak takhle jsou, jo, nastavený. A tam já mám radost z toho, že když bych jako srovnal třeba ten trh tady jako před 10 lety a teďka, tak hrozně moc lidí jako k tomu přistupuje stejně. Jo, jako vědí, že to se nemá podceňovat, že prostě jakoby na ty věci jako se musí hodně dbát, že když chci, aby něco jezdilo nad pódiem, že by to mělo mít tu platnou certifikaci, prostě protože se pohybuje nějaký břemeno, jako když... No já se jenom bojím, že tyhle ty věci, že třeba vy dva k tomu takhle přistupujete, ale že na trhu je spousta subjektů, kteří to nepřistupují a ten Martinův podnět, vlastně já s ním nesouhlasím, když to ten klient nechá na agentuře a nechá ho na technické produkci, protože taky záleží jako na jaký technické produkci a na jaké agentuře. Jo? Ano, samozřejmě tohle je pravda. No. Já jsem to třeba měl z pohledu, já nevím, konkrétní jako realizace, a tím nemyslím bezpečnost, řekněme, diváků a tak, ale v rámci třeba Stardance Tour taková blbost, která nás vlastně napadla, až když se to stalo, tím, že to bylo na ledových halách, že jo, tam se položil parket a přišel pokyn vlastně, pojďme tam trošinku ještě jako zakouřit v jeden moment a to. No a co se stalo? Nikdo nás si neuvědomil, že vlastně ten hejzer skondenzuje a najednou jsme měli celou stage prostě kluskou a namaštěnou, že jo? Jo? Protože přišel pokyn tak, pojďme to tam rychle dát, nebylo to v rámci jako scénáře, naštěstí to bylo při zkoušce a při generálce. Ale to vás jako zasekne třeba jako na 2 hodiny čištění stage a pak to může ovlivnit celý jakoby ten program. Tak a už jenom poslední možnost. Máte z publika nějaký dotaz, který byste chtěli položit ještě? Protože nás tady asi organizátoři utnou. Pokud ne, tak já bych chtěl jenom, já doufám, že jste si všichni, každý v tom něco hezkého, pozitivního našli, něco, s čem jste se posunuli dopředu. Nevyčerpali jsme spoustu témat, asi polovinu, kterou jsem tady napsal, ale děkuji moc oběma speakerům tady. Děkuji vám za vaši pozornost, byli jste skvělí, jste tady vydrželi takhle dlouho. Se mnou na moje podněty jste reagovali, takže přeju vám příjemný Event Fest, užijte si to tady moc a ať máte spoustu inspirace a ať se vaše eventy všechny daří. Hezký den. Děkujeme. Taky děkuji, krásný den.